Mám nový brejle. Je to brutál. Jsou hodně, hodně hustý. Jsou trošku jako pro DJ Bulbu. Gimbal Red Center. Máš pán bičku? Máš olej? Nevím. Olej máme v koberci. Jo, to bude dobrý. Na koberec musíme koupit nový koberec. Ty vole, co to meleš, ty vole? Tady je nějaký bůček, to taky nebude asi špatný. Cože? Fakt jo? To je hustý. A můj ksicht tam není. A takhle jako? Ty vole, no jo. To si děláš ze mě kozy. To je dobrý, ty vole. Zelený kostice. To je teda mazec. Tak Jirka to natáčí, ty můžeš udělat storyčko. Pavel odevře bok a my budem doufat, že to ta ženská od Gyrosu neuvidí. To je výborný. Jedeme. Jo. Tak to vypadá, že my se teď jedeme podívat na trať. Jedeme se podívat, jak se to bude jezdit. Tady je cíl. Aj. Tady máme cíl, tady máme. Tady máme další zónu. Aj. Hi, hello, tady to bude hustý, tohle bude náročná část, tohle bude mazec docela. Tady je start, největší masakr to bude dojet to přesně tam. To jsem na to zvědavej. Netrefit tu zeď, nebude sranda. Čau. Já doufám, že to vyjde dobře, no. Teď nás předjede Peltola. To jsem na to pořádně zvědavý. Tak my jsme dorazili na trať, máme postavený depo, kluci už v podstatě musí udělat jenom geometrii, auto máme ready, o to se Jirka postaral ještě před závodama, úplně paráda.
Já doufám, že auto bude šlapat stejně dobře jako v Rize. Ježišmarja. Nás fakt málem přejel. A ještě nás přejede. Každopádně, já doufám, že to bude zítra makat. Jak má, teď jdeme na rozpravu, tam se dozvíme, jak máme jezdit high. Pak už prostě budeme jenom grillovat a pít pivo. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, kurwa. Odehrává, ale... Že co to tady? Cześć. Jak się masz? Dobrze. Kurwa, dobrze. Cześć. To jest polska grupa, kurwa. I don't know why. What is the reason? We are working to prepare the information you should receive and then you are not reading it at all. Hele, Máro, grilová? Ty máš licenci českou, nebo nemáš? Já mám. Jo. Ne, nesebrali ještě. Tak to na to máš dobrý, to máš dobrý. A vlastně na co máš českou licenci, když jsi... Jo, ty jsi na Polsko. Na... No, Polsko a FIA. A FIA, jedeš FIA. Uvidím. Jo. Není tak to dobrý. Jistý ještě. Tak dobrý. Protože Arkadiušu vypsal Čajda, že co tady dělám vůbec, že nemám českou licenci, že tady nemám co jezdit. Ne. A tak dále. Chápeš, to mám úplně vyjebáno v hlavě. No. Tak já, mě zajímalo, jestli máš licenci ty, protože vlastně člověk když si říct nejezdíš taky, že jako na já pičuješ. Mám licenci kvůli... Já ti půjčím. No, tak to je dobrý. Kvůli DMPčku. Kvůli DMPčku, jo, to jsem říkal, no, kvůli DMPčku musíš mít. Chápeš to, já jsem na toho Arkádiši čuměl s otevřenou hubou a on mi ukázal ty zprávy. Že? No, normálně mi ukázal ty zprávy, co mu psal. Že tady nemám co dělat, že nemám českou licenci a že prostě jsem, on to psal polsky, ale prostě, že jsem prostě čurák, který tady nemá co dělat. Div to nepsal jako oficiálně za Czech Drift Series, ty vole, tam mohl mít razítko ještě pod tím, ty vole. Nic jsem se mu vycmál, že jo. Ale on mi to právě říkal, že jakože po mně jdou z Čech. Mi to prostě říkal jenom jako takhle, že? Je to masakr. To by mě nenapadlo, ale dobrý, no. Jo, dobře, jo, moments later. Já jsem vám nestihl udělat ani úvod ráno a rovnou v prvním kole jsem to třísknul do zdi. Stala se taková věc, že kluci večer jsme grillovali, prej geometrii uděláme v 7 ráno. Samozřejmě i udělali v 7 ráno, postavili auto na start, ale udali ji špatně. Takže já jsem vyrazil na trať a auto se vůbec nechovalo dobře. A rovnou rána do zdi. Takže teďka opravíme, mezi tím skončí trénink a už nám to nezačíná vůbec dobře. Vůbec dobře.
Hlavně to auto zase nebude 100%. To je po takovéhle opravě, kdy jsou všechny ramena vzadu v háji. Ta geometrie se na tomhle autě nedá udělat. Nedá se udělat dobře, protože to musí na 3Dčko a všechny ramena naměřit. Teďka to je prostě znouzecnost. Těhlice se nechá stará, protože nemáme přelisované ložisko. Snad to bude dobrý. Doufám, že to aspoň bude nějak v pohodě a do druhého tréninku, aby jsme byli ready, protože když nebudeme ready na druhý trénink, který je jenom hodinovej, tak jedeme rovnou do kvaldy bez jediného kola tréninku. Takže zrovna tehle vlog nezačíná úplně nejlíp. No. Ty jsi dobrý, jo, ale ty máš za to. No, teď. Můžu si natočit volantu trochu? Já jsem ráno v prvním kole hned rovnou naboural, takže opravujeme. Příčina byla v geometrii, kterou jsem zjistil těsně před jízdou. A rozhodnutí bylo buď nejet, nebo to zkusit. A měl jsem nervy a nastřelil jsem. Nevyšlo to úplně, jak mělo, pak jsem přehodil a naboural. Takže teďka dáváme auto dokupy. Nebylo to úplně lehká nehoda, nebylo to nic hroznýho, ale trochu mě bolí rameno, jak jsem si do sedačky narval, ale jinak se nic nestalo, akorát obě dvě pravý kola poškozený, zavěšení řízení, styčka řízení, servopumpa, zadní ramena. Není toho úplně málo, ale všechno je vyměněné. Teďka doufám, že to bude fungovat, protože řízení ještě nemáme vyzkoušený, když jsme vyměnili servopumpu, nic se nezměnilo, takže snad pomůže hřeben, kdyby ne, tak máme trochu problém, protože za hodinu končí trénink, pak už máme kvalifikaci, já jsem nejel jediný kolo, tak snad to dáme dokupy, držte palce. Povolte ho. Vyčeš. Tak to dejte hadr. Tam může být plastová kulička, která je zaražena. To může být tím, jak se to dostalo tu nehodu. Ne, ale tam může být zaražená kulička. No, a pokud bude zaražená, tak jenom vyjíš šroubu a ty dáš do prdele a bude to fungovat. Jo. Máš když tak nitro, velkou bombu. No, na naplnění. No, ale mám. Já bych potřeba pak jednu bombu třeba zítra naplnit. Jo, že? Jordi, má to zvedat, jo?
Dej za ten, dejte tam hadry, jenom na to rychle kouknem. Nebo nádobu tam dejte nějakou, tamhle vidím, že ji máte, tak trošku vykčuje. Půjč mi to. Víš? Ty děti jezdí. Oh. Je tam, dejte jí do prdele a bude to fungovat. To je neuvěřitelné. Zajela tím tou ránou. Tak jo. Jak to kolo nabouralo, tak tím tlakem zpátky se ta kulička... Stačilo vyměnit tu... To jo, no. Stačilo vyměnit ten šnou. Nebo náhodou dát jenom. Právě, že ta zpětná kulička vlastně je logicky... Když kolo má větší sílu než to řízení, tak to prostě takhle dopadne. Máš tam tu podložku, ne? Jo. Skurvenej srát. Startovat? Jo. Dík.
tomu, že při opravách se nám odpojil konektor ke solenoidu, který otvírá nitro. Takže jsem měl nitro zapnutý, ale motor nejel. Takže jsem pak nitro vypnul a jel jsem bez něj. Zase to bylo jiný. Teďka pojedu kolo, doufám, že bude fungovat nitro, doufám, že se to bude chovat jak má. Pravděpodobně to bude poslední kolo před kvalifikací. És az tavaly is fulltelt ház volt, és az biztos, hogy idén is az lesz, mert idén talán még népszerűbb. Ez évről évre egyre népszerűbb ez a sport. Hála az Atya Úristennek, és hála ezeknek a fiúknak egyébként, akik ilyen kocsikkal, ilyen szinten űzik már ezt a sportot. Nagyon komoly. Tudjuk nagyon jól, ez egy technikai sport, nem olcsó, főleg amikor még össze is törik, és akkor már cserélni kell, meg mit tudom én, főleg akik ilyen messziről jönnek. Szóval, hogy azért itt föl kell készülni egyébként rengeteg alkatrésszel. Ha már egy felkészülés, meg rengeteg alkatrész, hát, hogy a piatra vihetsek, akik nem szokták úgy véletlenül bízni, kettő darab autóval, még egyszer, kettő darab ugyanolyan autóval jöttek, kettővel. Nem az, hogy ezért hozták két ifit, tudod, meg három Wintert, nem. Ők a kocsiból hoztak még egyet, az anyámot. Tehát az úgy komoly azért, igen. Mondjuk nyilván Robert Paráiknak is azért egy pár dolog benne van abban a kis szerényke kis kamionban, nem? Olyan kis szerény. Ale jsou tam dlouhý ještě, ono dlouhé.
Tak. No, musíš, že se povolilo. Jak se svěsilo rameno, víš, tak ona se zatáhla hranice. Jo, hranice. Jo, myslím, jo, tady jsou normálně, myslím, když jsi zase pancéřovka, myslím, tady jsou pancéřovky. Jo, ale myslím, dala těch hlíce, jak máš ty pancéřovky, ty šroubované konce. To si mi to je bavíc. Ale tady už se nám také stalo, jenom, že jsme vedeli tak nesla ruška, přišlo je v kamerě, no a ono se to normálně jako by potáhlo, povolilo, jenom ve chvíli, kdy se svěsilo rameno. Tak se mi pak, jsem ještě štěl tě na závody energii. Tak auto máme opravený, doufám, že to bude makat. Dneska jsme opravovali doslova celý den, takže já jsem si nezajel v podstatě ani jedno kolo. Dejme tomu, že jedno kolo jsem projel, ale ta kvalda bude opravdu, opravdu brutál, jenom prostě na první pokus, když nevyjde. První kvalda, ještě doufám, že budu mít možnost bez nějaký nehody jet do druhé kvaldy. Ale teď do toho musím dát všechno. Tak držte palce. Thank you.
zase nitro, nebo něco nejede to. Je problém jinde. Je problém jinde, no. Kromě jedné zóny to bylo pěkné. Já jsem nemohl ani nastřelit. Nevím, co se děje. Já jsem ale nenastřelil. Piči, vole, že jo. Vrátili jsme se z Maďarska, auto je v dílně, dojedeme se tam na něj podívat. A doufám, že už jsme přišli i na to, kde je problém. Každopádně na logu z jednotky bylo zapsané, že nefungoval vanos. Převážně sací lačka. Já myslím, že i vejfuková nebyla v ideální pozici. Když jsem vlastně dojel, tak zase všechno jako fungovalo. Možná, že se to děje jenom nějakýma vibracema, takže jsem se koukal na konektory a když jsem zahejbal jedním konektorem, tak to přestalo fungovat a když jsem s ním zahejbal znovu, už to ani nezačalo fungovat, takže to vypadá, že celý problém byl jenom v elektrice a v jednom blbým konektoru pro vanos. Nedá se nic dělat. A hlavně, aby to bylo jenom tahle blbost, aby jsme měli auto ready do Varšavy. Já vám teď ukážu, který konektor to byl, co to dělá. Teďka to vlastně běží. Teď to běží takhle. A každopádně, tady jsou hodnoty. Tady jsou hodnoty vaček. Vačka. Sací vačka výfuková a tohle je požadovaná hodnota, tohle je aktuální hodnota. Takhle to je vyplý, takže to nesnímá vůbec nic. Nastartuju motor. Doufám, že tam je neutrál. Běží to hrozně. Hodnota je úplně jinde, než má být. A ta hodnota se vůbec nemění, to znamená, že se to, ty bačky se ani nehnou. Jsou teďka vlastně, dejme tomu, nastavený pro vyšší voltáčky, proto to na volnoběh běží. Proto to na volnoběh běží takhle blbě. Neudrží to ani volnoběh, no, takže já doufám, že to je v konektoru. To samozřejmě taky není úplně tak easy, protože my tam máme elektriku s konektorama Deutsch, ty jsou zalitý vlastně v plastu a není to jako úplně jednoduchý to vyřešit. Každopádně tady vlastně já to odpojím. Tady tenhle ten konektor. Tenhle ten konektor to nejspíš bude, aspoň doufám, jo. Teďka to kameru položím. Takhle položím kameru. Zkusím zahejbat s konektorem. Zkusíme to znova nastartovat, jestli se to nechytne. Tak, vanos. Vejfukovej se chytnul. Sací. Tak vejfukovej se chytnul a sací se nechytnul. Každopádně teďka to vlastně jede. Vanos funguje, sací nefunguje.
Tak, nezbývá než doufat, že se to povede vyřešit konektorem a budeme ready do Varšavy. Tak díky, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího vlogu. Čau.